Relaxáci, jako každou středu od 15 jsme tady. To znamená pro vás jedno jediné. Končit, v řad nastoupit, sportu zdar, nazdar! Co nás čeká a nemine? O sportu jako vždy. Je sport černobílý. Ostrava, město sportu 2014. Dnes amatérský turnaj mixu badmintonový. No a do broši budeme mít zdravá záda taky. Budeme, nebudeme, uvidíme. No a slavíme ty narozeniny. Dneska slavíme narozeniny, sportovní centrum Fajne přestalo pít z láhve a slaví druhé narozeniny. Juhu. Wow. To už nemáte ani dudlík, možná. Možná. Možná, zjistíme, zjistíme. Ok, tak už za chvilku na Helaxu. S Míšou a Dobrošem. No tak něco říkej, ne? Ukazuju ti. Talk to my hand. Talk to my hand. Víš co, já jsem takové talk to, talk to my hand. Ty jsi právě řekla do rádia, ty jsi magor, vole. Jenom to možná nebylo úplně rozumět. Ne, já jsem řekla to, ty jsi magor. Bohe. Ne, to jsi řekl ty už. No, tak to nevím úplně. A tak a co si myslíte krom toho, že je Dobroš magor? Je sport černobílý? Relaxáci, tak. Relaxáci, zajímal by vás náš názor, to určitě ano, ale nás by zajímal váš názor. Na to, jestli je sport černobílý. Jestli si myslíte, že sport je černý nebo bílý. Pokusíme se vám ukázat ty dva protilehlé póly. Za mě, ta černá v tom sportu představuje ten špičkový výkonnostní závodní sport, vybroušený do té míry, že například nejlepší hokejisté hrající extraligu trénují od svých 4 let, de facto každý den, vstávají ráno před školou v 5, po škole jdou zase na trénink a potom v dospělosti trénují několik hodin denně a od rána do večera de facto no jenom makají na sobě. No a v tom, co říkáš, ti právě chybí ta bílá, to je to potěšení. Ta radost, to souznění, energie, kterou zažíváš při sportu, takže to rozhodně musí dohromady. Takže na otázku, jestli je sport černobílý, tak v podstatě je černobílý, jelikož tyhle dvě věci se musí prolínat dohromady, jinak to nefunguje. No a počkej, já jsem no to černé. Když prolneš černou s bílou, tak už máš šedou, víš? No a právě a k tomu se dostáváme k jádru pudla, že vlastně sport je všebarevný. Vůbec tam nejde jenom o tu černou a bílou. Aha. To jsem se trochu zamotal. Každopádně Helaxáci, nás by zajímalo, jak to vidíte vy. Na Helax, na Facebooku Helaxáckém ano, se můžete vyjádřit. Ano, facebook.com/helax937, tam najdete právě podle Dobroše černobílou fotku. Ona je lehce barevná, právě o tom to je i s tím sportem, že jo? Ty tady budeš jako to, že jsem se splet? Ty jako říkám, do éteru to budeš balit? Ty si na mě teďka praskla. Já mám poznámky tady, já to normálně tady vysypu všechno. Přesně ty paprsky barev, jak do toho pronikají. A tady ano, máte ano. Možnost vidět černou a bílou v životě. No. Já představuju toho osvíceného, moudrého muže, který si dává pozor na to. Jestli jste viděli Labutí jezero. Ona mi stáhla mikrofon. Já jsem stáhla ten svůj, aby nebyl svět. Černá Labuťa, všecko napráší. Právě a ta fotka trošku je taková parafráze na Labutí jezero. No koukněte na to, napište nám svůj názor, jako Labuťáka máme dost dobrého, tak stačí se podívat. Ne, ta fotka tam bude ještě 10 peřin, než ji stáhnu. Žijeme černobíle barevným sportem. Přesně tak a teď budeme žít tím, co jsme slibovali. O tuto sobotu proběhne ve sportovním centru Fajne amatérský to turnaj badmintonu a to mixu. Co si pod takovým mixu jako holky tady jako představíte? Já si představím ying a yang. Ježíš. Ha, černobílý, jakože kluk a holka. Aha, kdo je černý a kdo je bílý? No bílý. To může bílý být je různě, holka že? A černá je kluk. A co ty? Mixu, Petr? Pod takovým mixu. Pod takovým mixu já si představím třeba spoustu věcí. Třeba ovoce a zeleninu. Jo, tak jo. To tam bude možná na tom turnaji v rámci občerstvení taky. Vidíš to. Každopádně, pokud byste pravidelně hrávali beďas, nebo i nepravidelně, a hrajete to s někým, ideálně kluk, holka, holka, kluk, tak není nic Chili mix. Tak není nic jednoduššího, než tuto sobotu úderem, a teď nevím, kolik to začíná, 8, úderem 8 se zúčastnit amatérského to turnaje badmintonu a poměřit své síly, jak vám to jde a nejde. Míše, ty jsi tam byla podívat párkrát, jak myslíš, že bys dopadla, jakožto vele úspěšná to skvošistka? No, nedopadla bych moc dobře.
Ono se to nezdá, je to raketový sport, ale ta technika je jiná. Někam bych se probojovala, to určitě. To nebyla bys poslední, ne? To ne, to v žádném případě. Radši mrtvý, než být poslední. Ne? Lepší mrtvý, než být druhý. Jo, tak vlastně. Já jako jsem ráda poslední. Proč? No, protože jsem se aspoň zúčastnila, ne, Ježíš Maria. No tak musí, vždycky někdo musí být poslední, že? Takže tak jako to, není se za co stydět. To vůbec ničemu nevadí, no tak jasně. No, vidíš to. Takže, tak jo, takže zopakujem, kdy a kde? Takže Helaxáci, v sobotu od 8, sportovní centrum Fajné. A přihlásit se musíte na stránkách www.badmintonovaliga.cz. Old school. Středa. Sportuje třeba. S Míšou a Dobrošem. Helaxáci, slibovali jsme vám dneska zdravá záda. Budou nebo nebudou? Budou. Budou? Jak to, že budou? Jelikož? Jelikož už na telefonu slyšíte chechtající si se to instruktorku, kteráž vám ta zdravá záda na ordinuje. Na telefonu máme... Ivu Kopečnou. Ahoj, Ivo, zdravíme ahoj, tě. Ahoj, já vás všechny zdravím. Doufám, že sedíte všichni v příjmeně. Ivo, prosím tě, já mám na tebe první dotaz. My jsme se jako snažili jako najít jako něco na tebe a to nejde, jo, ty nikdy, jako nikde nejsi, ale najel jsem si na tvůj Facebook a ty máš vedle své profilové fotky ploutve velryby kerpur kaka, nebo co to je. Proč? Proč? To je dobrá otázka, protože máme ráda velryby. Je to velryba? Protože i velryby musí mít zdravá záda. Musí mít zdravá záda a to samozřejmě jako asociace velryba. Tak a teď už jako vážně. Ivo, prosím tě, zdravá záda. Dnes si myslím, že v dnešní době velmi ožehavé to téma. Co proto musí normálně pracující člověk udělat? Normálně pracující člověk, tak je dobrý, aby si člověk uvědomoval svoje držení těla, aby si člověk uvědomoval, jak, jako jak pracuje, jak se předklání, jak se zaklání, což jako většinou v naší době už se moc nezakláníme, aby byl šetrný ke své páteři, aby si uměl správně narovnat, aby měl správně dýchat, aby dodržoval takové nějaké pohybové správné stereotypy. A to je strašně moc, tak to já vzdávám, jako je možné. Je možné se tomu někde naučit nebo tak, protože tak jak to poslouchám, tak to je nezvládnutelné, že? Je to zvládnutelné, všechno se dá zvládnout, ale určitě, kdyby člověk chtěl, jako, nebo kdyby chtěli lidi pomoct, tak určitě můžou přijít na lekci do Fajné, a třeba konkrétně v pondělí já mám lekci od 17:30, kde přímo jako napravujeme, opravujeme to držení těla, pracujeme trošku s tělem a s držením. Prosím tě, a co se... Takže o 17:30 v pondělí sportovní centrum Fajné, přijdu, nahlásím se, dobrý den, jdu za Ivou a ty mě srovnáš do latě, co se bude dít? Ty mi řekneš, hele, tady si stoupni a narovnej se a já budu hodinu stát. Ještě mi řekni, že je tam, zrcadlo a úplně se nemůžu dočkat. No ale o tom stání máš přesně pravdu, protože vlastně já svoje klienty učím hlavně stát, protože to je základ, protože člověk, když neumí stát, tak pod tím poruší celé držení těla. Takže my stojíme, učíme se správně aktivovat plosku, učíme se tříbodové nebo čtyřbodové oporové držení těla, učíme se dýchat do středu těla, učíme vnímat se svoje tělo. Já musím říct, že jsem na lekci u Ivy byla a dokonce mě svázala do kozelce málem. Teď už mě to začíná zajímat mnohem víc. Ivo, lekce jsou určené pro ženy nebo aj pro chlapy? Pro všechny. Je to úplně pro jakékoliv, pro muže, pro ženy, pro děti. Samozřejmě pro děti je to něco speciálnějšího, máme speciálnější lekce, ale jako není problém muži, ženy, určitě, kdo si chce protáhnout. Mně se na této lekci líbí, že to je prakticky využitelné do života, právě sezení, stání, zvedání těžkých věcí, že to je všechno, co v životě děláme. Málo kdo ví, jak to správně dělat a potom jsou úrazy zbytečné, natážené záda, urvané plotenky a tak dál. Takže za sebe určitě skvělá věc do života, měl by člověk svás to posilovat. Takže ještě jednou, Helaxáci, pokud si se chcete nechat postavit do latě s Ivou Kopečnou, tak každé pondělí o 17:30 sportovní centrum Fajné. Ivo, měj se pěkně. Ahoj. Přesně tak, vy taky, mějte se a držení tělo skřívené. Ahoj. Čau, čau. Je to tady. Dneska... Oh, radost. Čau. Z toho narozeninového dortu. No, z
slavit narozeniny budem. Budem. Slavit narozeniny no, budem. No, dyť. Narozeniny bude slavit sportovní centrum Fajne, které už nemá dudlík, přestalo pít z láhve, bo už slaví 2 roky. Bude narozeninový dům. A bude narozeninový dort. No Petra dělá luxusní dorty, teda nevím, jestli jste někdy měli čas to vidět, že ona to sem tam dá na Facebook, jo, ale ty jsou to, nevěříte, že to dělala ona sama. A uděláš dort pro Fajne? No Fajný dort? Fajný dort bych uměla. Takový celý zelený. Něco jak od Šreka. Takže helaxáci, Fajný dort na Fajne od Petry, 30. to listopadu. A teď sledujte, co všecko to tam bude. Takže příští neděli od 16. Ne. do... Co ne? To už je příští? Jasně. No je. Ne. Jako teďka máme středu, teď je víkend ten, ne? A ten další, 30. to je takže neděle. Příští neděle. Příští neděle. Ty bláho, no to abych začala péct už dneska. Už začni péct. No já, vzhledem tomu, že se očekává rekordní účast, tak to bude dortíček. Program takový nabitý od 16 do 19 16, a v něm můžete vidět. V 16 hodin to začne narozeninovou spinningovou jízdou. Potom kruhový trénink pro děti a mládež. No vy, co to nestihnete na 16, tak 17 druhá narozeninová spinningová jízda. No a kruháč pro dospělé 17.30. Tak jak ho neznáte. A dávejte pozor, 18 hodin 15 minut. To nejlepší, co Česká republika nabízí. Olympionik, několikanásobný mistr České republiky v badmintonu, Petr Kouká! Já koukám, osobně, osobně v exhibici s Adamem Mendrekem, kterého jsme tady toho jsme tady měli svého času v telefonickém rozhovoru, vycházející to badmintonová hvězda, a tito dva borci si to tam rozdají hlava, nehlava. A já možná můžeme nalákat i na tu sobotu předtím, ty děti a tak. To je v neděli ráno. To je v neděli sobota, ráno. Večera, všechno je v neděli, ráno. Všechno je v neděli. Jo, vlastně je v neděli. Od 10 do 12. Takže pokud by někteří z mládežníků, dětí, juniorů, dorostenců si chtěli zatrénovat s takovou personou, jakou opravdu Petr Koukal v badmintonu a nejen v badmintonu, ale v celé sportovní rodině České republiky je, tak v neděli téhož dne 30. od 10 do 12 se Petr Koukal bude věnovat dětem, talentovaným, netalentovaným, prostě všem kteří má, budou chtít si zkusit chuť, zapinkat. Kdo má chuť stanout vedle tady toho superborce, tak máte jedinečnou možnost. Tuším, že v průběhu dneška na facebookových stránkách Srdce Fajné budou k narozeninám veškeré informace zveřejněny a tam se budete moci i přihlásit právě tady k těmto akcím. Kdo dřív přijde? Ten dřív hraje. Na všechny se asi nedostane. Takže 30. listopadu narozeniny sportovního centra Fajné, rozhodně všichni dorazte a užijte si to se vším všudy, samozřejmě i s tím dortem, no já se teda máknu. Ale končíme. Relaxáci, pro dnesek všechno, uslyšíme se zase za týden. Končit, řad nastoupit, sportu zdar. Nazdar. Pohov.